necítim bolesť, som cigán, detská rád toles. Není mi zima, som zlobá, som stále dole. Milujem pouličné kurvy, očúvaj ma more. Snívam o úspechu, ako sa dostať z dola hore. Som lásky plný a zas niekedy mám srdce chore. Keď začnem repovať, ty kokot, maj sa na pozore. Dokážem vybuchnúť ako kazíkov bez na dvore. Rozjebem ty piču, uzerám už v prvom kole. Zlaté Mercedesy, lakovky, bracho, to je moje. Snívam si o tú maketu, má teraz oboje. Lakoste Hugo Bossy a mŕtvého Versace. Keď sa ti nelúbi, tak choj matere do biče. Šukar pala nagelované a zlaté zuby. Veľký pupek barokár, ti dám do huby. Kopačky s výskokom a ostré nože. Od malička nás to zaujíma, pane Bože. Není som vyjebaný študent ani pojebaný maturant. Mám školu života, som v prvom rade fakturant. Čorky a penáze a biele kone. Stáva to roboty ako koko, tak to ne. Úrad práce, detské veci a podobné one. Sme deti vetra, celý život sme všade slobodné. Som Kurt, Arab, Maroko, som Španiel. Den přeju. Vás tady dneska není mnoho. Jako prosím vás, se nejdu špatně, nemáte posunutou hodinu, ale to je, co dneska za den? Dneska je nešťastný den. Jak nešťastný? Kde jsou všichni? Asi se jim něco stalo. Takže s tou nabídkou a poptávkou se to má tak, že třeba když si vezmeme nabídku nějaké služby, no, tak ta firma nabízí tu službu, ale nejprve si, ano. No, jen tak mimochodem, mě zajímalo, že když ta firma nabízí tu službu a hledá, nějak se poptává, tak Jak to funguje, to si jenom řekne, že... Ale potřebuji tady pár pracovníků a nabízím to já 20 000 měsíčně, ale jednou se všechno přehrnou a potom bude nějaká rada, která si vybere ty svoje uchazeče, nebo... Dobré? A ty si ale bych dostal trhu práce, když se zatím na trhu produktu vlastně je. Tak to počkej, to bude někdy příště. A 20 000 měsíčně, ale jednou se všechno přehrnou a potom bude nějaká rada, která si jen tak mimochodem, jsem slyšel teďka od známýho, dělá v obchodě a tak mi říkal, že vlastně vždycky, jak vlastně fungují slevy, že to dají něco do akce a dělají, že se to zlevní, jenomže oni předtím, než dají do té akce, tak to navýší, potom těch 10% strhnou, potom tam hodí žlutou kaznu s názvem sleva 20%, strhne se to třeba o 5 korun, ale furt je to jakoby dražší. My potom nemáme finance, tak se všichni stěžují na nějaký... Žádné o práci a tak. Tak jo, tak nám zazvonilo, takže budeme pokračovat příště. Vykládáš nám to pak, jo? Tak se mějte moc hezky. Nashledanou.
Bože, ty keci! Chudák Zuku. Jestli vás kdo chybí, tak kdo? Nečesal, dobře. Dále. Teda? Hajková, dobře. Jdeme dále. Jasně, Petrásek, v pořádku. Tak. Kubo, včera byla odpolední nebo noční? Tak, to je paráda, takže chválím tě. Ale. Dobrý. Pozdě, ale přece, jo. Kde máš Honzu? Asi se mu něco stalo. To určitě nebude nic vážného. Nepravděpodobně. Pekálně sladký. Vida. Píni. Na kafíčko, jo? Aby nebylo to je poslední. Stejně jsi šel pro kávu, ne? To je pekelně sladký. Potřebuju inzulín. Žádný strach. O všechno se postarám. Nech to! Ne, prosím! Ne! Po dobrém obědě dobrá káva. Klasicky. Klasika. Ale říkám si, jako přemýšlím nad tím, a kdyby ten kýni zahrál, ty vole, jako, ne, že by to bylo špatný, nedá se říct, že by to bylo špatný, ale jako člověk na něm nechce být, ne, jako, no není dobrý, ale ty vole, tady je vedro jak směje, nepůjdem k tomu oknu. Já už tam půjdu se mnou. Jdeš vyluhtu, ale tady nás jde. Tak si taky udělám kafe, no, ty vole. Udělám si kávičku. Ale Ježišmarja. Ale nechce se mimo zatím. Tam je zima. Tam je zima na Sibiři. serem na to, ty vole. Serem na něho. Jste! Jo. Kde se, vole? Tady je zima, že bys to jen zařval. Ale kde jste, chlapi? Mě už to tady nebaví. Je kurtná zima. A za chvíli začíná hodina už. Moc tak zadal. Ježiši. Ty vole. Co je? Si dáš kafe a položí tě to, že, Matýsku. Ale co mu je, jo? Hej, mu Že on asi... fakt zařval.
Z čeho by tady zařval, vole, z čeho tady? No, Z toho kafe, že by zařvali o ruce. Mícha, co to je? Jsi pouchá, vole. Ty vole, čau, že jo? Čau. Vole, tu. Jo, co děláš? Tak vylez. Ne. Já tě nebudu tahat. Ne! No pojď. No to ne, no to ne! Dej sem ruce. Dělej! Studenti, abyste vodně nezařvali, tak nikdy nemíchejte KOH a NaOH. Co děláš, Joe? Helna, z toho, Helna. To nemůžeš dělat, toho nám zakázal doslova. Joe, přestaň, Joe. Den přeju. Vás tady dneska není mnoho. Jako prosím vás, se nejdu špatně, nemáte posunutou hodinu, jak to je? Co dneska za den? Dneska je nešťastný den. Jak nešťastný? Kde jsou všichni? Asi se jim něco stalo. Dobré ráno, já se omlouvám za zpoždění. Já jsem zaspal ve vaně. X gon' give it to ya. Fuck, wait for you to get it on your own. X gon' deliver to ya. Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop pop out and stainless steel. Go hard, getting busy with it. But I got such a good heart that I make a motherfucker wonder if you did it. Damn right, and I do it again. Cause I am life, so I got to win. Break bread with the enemy. No matter how many cats I break bread with, I'll break who you sending me. You motherfuckers never wanna know what your life saved. Bitch, and that's on a life day, I'm getting down. Akce. Nigga said freeze, but won't be the one ending up on his knees, bitch, please. If the only thing you can't steal was came out to play, stay out my way, motherfucker. Čau.